začínal ve zcela jiné době. Píše se rok 1912 a já začínám ožívat. Začínám dostávat své rysy a vnímat vaši obec. 28. září 1913 již vítám první z vás a provázím vás vašimi prvními samostatnými kroky životem. Vidím vaše radosti i strasti. Zatím jsme zcela jiný stát. Stále ještě Rakousko-Uhersko, ale svět se mění. Cítím to ve vodě, cítím to v půdě, cítím to ve vzduchu. Mnohé, co kdysi bylo, je ztraceno, neboť již nežije nikdo, kdo by to pamatoval. Vidím hlad i utrpení našich lidí. A také velkou odvahu pořížských vojáků a legionářů. Na pomníku padlých nalezneme 90 jejich jmen. Roku 1918 vzniká samostatná Československá republika. V době první republiky naši obec navštívil i sám prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Schyluje se ale k další tragédii. 15. březen 1938 zpečetil náš osud a Československo se ocitá ve druhé světové válce. Jednou z prvních obětí tohoto konfliktu se stává i pořížský rodák a četník na zkoušku Stanislav Roubal. Čest jeho památce. Po vítězném únoru 1948 se moci ujala komunistická strana. Spustila se železná opona, která rozdělila Evropu. Začalo se ve velkém znárodňovat, zavírat i zabíjet. Řeka Metuje protéká naší obcí od severu k jihu. V dobách pravidelných má celkem málo vody, ale za jarního tání nebo trvalých dešťů se může rozvodnit a působit tím velké škody. Být Poříčákem už ve svém názvu znamená spojení s řekou. S řekou, které nelze jen tak vymezit hranice. A tak větší či menší povodně naši obec provázejí již od nepaměti. Nespokojenost s komunistickým režimem stále sílila. Vyvrcholením byl pochod studentů 17. listopadu 1989 z Albertova do centra Prahy. Po jeho násilném potlačení se již revoluci nedalo zabránit. Po předání moci se stal prezidentem Václav Havel. Následovalo otevření hranic a nová éra Československa. V roce 1990 se Velké Poříčí po referendu odtrhlo od Hronova a o 3 roky později i Slovensko od Česka. Od roku 1990 se píší nové dějiny Velkého Poříčí se samostatným zastupitelstvem. V roce 2006 je vrácen obci titul Městys. Poříčí se nově buduje. Je postavena nová hasičská zbrojnice. Jídelna s tělocvičnou. Sportovní a dětské hřiště za školou. Bytový dům. Vylepšuje se fotbalové hřiště. Rekonstruuje se obecní dům a mateřská školka. Obnovují se staré a vznikají nové tradice. Je tomu již 111 let, co jsem součástí vašich životů. Prožívám s vámi chvíle úspěchu i přešlapy. Jsem ráda, že s vámi mohu sledovat vaše první kroky na samostatné cestě životem. Poučme se z historie a neopakujme stále znova stejné chyby. Rozvíjejte svůj život i svou obec, jak jen nejlépe dovedete.
Stejně jako my oceňujeme, co pro nás vybudovali naši předkové, další pokolení budou oceňovat to, co jsme jim odkázali my. Ať se nacházíte kdekoliv, nezapomeňte na své kořeny. Zachovejte si úctu k lidem a k životu ve všech jeho podobách. I z prostého domu často vychází velký člověk.